Čo se děje? Vítám vás u dalšího dílu Obrázek kvízu. No a dneska to bude Francie. Jdeme na to. První jak je Tour de France. Pudl. Tak. Napoleon. Divo. Čák. Další je Mon. Ne. Jo. Metro Game. Paříž. Tohle to je Louvre. Euro. Kro... ne, to bylo, to je ten croissant, ale jak se píše? Je to croissant, samozřejmě. Počkejte. Tak. Víno. Nejlepší lék je víno. Tak to vám povídám. Mont Blanc. Tak. Tak. Další máme tady nějakou vlajku. Trikóra. TGV. Tu jsme tu měli. Šampaň. Ke. Tohle to je vítězný oblouk. Paštika. Tohle to je Elion. Další máme slunečnice. Bageta. Tohle to je mlýn. Ježíš. Další lidi je kachna. Tohle Citroen. Tohle je jen z Arku. No, jo, takhle. Další je Baret. Další máme Ježíš. Mušle. Ne. Hlemýždi. Kohout. Tak. Tak. Provence. Víno. Ne. Koňak. Tohle tak, další lidi. Renault. Já nevím. Tak, další máme. Lilie. Ludvík čtvrtý. Tohle to máme. Tak.
Mont. Ježíš Maja. Další máme. Takže Karel Velký. Sýr. Je brie. Tohleto trum. Jo, to je ten. Jo, Paris Asterik. Marian, ne. Tak lidi, další máme. Francouzská riviéra. Jo, Barbet. Další máme. A další máme. Vinareva. Tak, další máme. Mon. Ježíš. Jdeme dál. Ježíš Maria, co to je? Tak. Tak. Další je kachna. Ne. Kuře. Husa. A poslední je. Tak jo, takže to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte se odběr, dejte sem like, sdílejte mezi své přátelé a mějte se krásně, skládejte básně a u příštího videa zase čus.